Takže Adam Ondra a jeho reparát, pódu číslo jedna. Žádný zbytečný pohyb navíc. A používá to, v čem je nejlepší, patu, kterou přidržuje levým palcem. Jestli někde dokáže tyhle pohyby, tak je to Adam. Tak tohle se jen tak nevidí. Adam Ondra. A prosto spektakulárním pohybem tohle jedničku. Vydáme si nový krok, že bychom tomu měli dát název, protože nikdy jsem vlastně nemantloval takhle přes patu s tím, že bych si držel svoji vlastní latečku. A jako rozhodně bez toho, aniž bych si držel vlastní latečku, nebych to tam nikdy neznal.